Dobrý den, já vás zdravím u historicky prvního dílu seriálu Kudy šla historie. Tento seriál je historicky naučný a budeme se v něm zabývat, promiňte, opakovaně zabývat historií. Tak začneme trochu netradičně, já bych se rád představil, jmenuji se doktor Vlastivěd Čepelka. Pojďme dál. Začneme na Poděbradském zámku, protože tohleto město je významné a ten zámek je významný také. Možná ještě jednou a dvakrát. Více. Já rozjíždím své historické kolo na důkaz, že startujeme. Nyní ho startuji teda a jedeme do zámku. Tento zámek nechal vystavět Arnošt Dinděra z Přerova roku 1106. A potom ho vlastně přestavila až Marie Terezie do této podoby. No, bylo to trochu nešťastné řešení, no, nicméně je to tak, takže nemůžeme už plakat nad rozlitým mlékem, jak se tak říká, že ano. No a začneme tady u zajímavosti. To je zajímavost taková jenom. Tady je bysta, ano, bysta tady visí, možná je předělaná takhle nějakýma hřebíkama. No a je to jako vlastně bysta člověka, který tady jako našel zřídlo v Poděbradsky roku 1905. Od té doby Poděbrady prosperují. Ano, taková zajímavost. No a nyní se nacházíme u portálu, za kterým se možná narodil Jiří z Poděbrad král husitů. Říkám možná, ano, říkám možná, protože nevíme, jestli jo, anebo ne. Takže říkám jako možná. Pojďme dál. Takže v tuto chvíli se jako hodlám jako projet na kole po Katově uličce. Katova ulička. Já vám to hned vysvětlím. Katova se jmenuje kvůli tomu, že vlastně tou uličkou chodil Kat a mezi poděbradskými historiky se jako uchovává řadu taková historka, možná je to vtípek, nevím sám, takže já vám to řeknu, posuďte sami. Jak jsem říkal, tak tou uličkou chodil Kat a tady se takhle jako dělá sranda, že se říká, že tou uličkou občas chodil i kakat. No tak, abych odlehčil a tu tíhu historie, že ano, tak... Tak to je všechno. A ještě možná, že na první pohled ten zámek celý žlutý. Žlutá je vlastně majestátní barva slunce. A tento zámek si zaslouží. Já se jdu domů naobětvat, začíná mi kručet břiše a to není správně. Takže nashledanou u dalšího dílu, já zdravím z Poděbrad.